Takže čus lidi, já vás vítám u dnešního videa. Já doufám, že mě vidíte. Já se jmenuji ale jsme venku. A je taky dost svítilnou. Takže já půjdu trochu. Takže už mě snad vidíte. A co si teďka budem povídat? Jak vidíte, za mnou je dlouhý pole. Jsem u mýho strejdy na vesnici. A tamhle je velký pole. Jak to tamhle vidíte. Koukejte na mý ruce. To je pole. A já vůbec nevím, co bych povídal. Protože vy mě ani nevidíte. Možná. Ale už si trochu sebe vidím, tak doufám, že vy mě taky. Takže já budu natáčet takhle a budu doufat, že se vám to bude líbit. A musím docela spěchat, protože už mám docela vybitou baterku na mobilu, takže nebudu moc natáčet takovou dobu. Takže budu i spěchat. OK. Bude to takhle. Bude to challenge, kolik uběhnu. Měl se srandu, bude to normální vlog venku. Pač ne, všichni máme rádi vlogy venku, ne? A jak víte, to je takový... Tady je... Tamhle je takový... Prostě řeknu vám to takhle. To jsou takovýhle vrata, za ním mám pracují mý rodiče. Já když nemám čas, že dělat důležité věci, tak mě pustili ven. A jak víte, ta důležitá věc je natáčení. Proč zrovna venku natáčím, když je slunečno a vy mě nevidíte? Bude to docela i teplo a slunečno. A já doběhnu se podívat na to krásné políčko. Tak víte ho? Tam to je něco ani nevím co. Tak doufám, že se vám to pole líbilo. Už natáčím 3. minutu. OK. Chodím tady blázen furt dokola. Takže doufám, že tohle video se vám líbilo. To bylo takový kratoučký, hrozně kratší než ty 2 vlogy předtím. Tohle bylo takový kratoučký videjko, jak se mám já na prázdninách ve vesnici u Strejdy. Takže mám se tam i docela dobře. A díky. Díky a stárec.